Cheers. Aké to máte? Výborné, dokonalé, výborné. Vynikající. Pojďme dnu. Vicky, ty jsi se dojebala na motorke? Vyjebali si sa na motorke, ne? Ty kamaše vypadají, že si sa dojebala na motorke. Keď vidím, že máš rozjebané rifle úplne. Rifle. Rifle. Haha! Jsi namočila rifle. Teď mi bude zima jako celý den. Dobby! How's the water, Alex? It's actually very warm. It's you should try that. No, aké prekvapení jsem ti udělal, ty z toho nemáš vůbec radost. Já to tam nevidím, tam já hladí. Čo ti je, boba, kam? Hele, ještě, tady máme tref. Fix our film. Now. Strašně lutujeme, že jsme si sem sedli do první rady. No, budeš muset interaktovat, vole. That will protect you against UVA, UVB, and LA traffic. Davide, ukaž mi pravý Američana. To je pravý Američan. Řekni, čo tam budeme robiť, Vicky. Ešte neviem. Neznám. Ti neviem. To musíme prezliekať do tých žltých tričiek. Musíme sa preslegať. Prezliekať. Ja neviem už. Ja neviem už. Ani ja už neviem. Oh wow! Amazing! Woo! And cut! Děkujeme společnosti Serave za nejkrásnější trip ever. Thank you. Okay. Thank you. Davide, udělej reakci Američana na jídlo. It's amazing! That's amazing! Pasa moje kraj na skle, pali v prekle, do piče, neropaky, fakujeme na